Letní přestávka končí. Piráti znovu po 4 měsících vyráží do akce. Přesně po roce odstartuje příprava soubojem se stejným soupeřem. Jako první prověří pirátský tým pro nadcházející sezonu opět Avantgard Omsk. Než si ruského protivníka představíme, shrneme si dění v Chomutově během letní přestávky. Změny se netýkaly jen hráčského kádru. Na severu Čech skončil jeden z asistentů. Břetislav Kopřiva se dohodl s klubem na ukončení spolupráce, jeho místo zaujal místní rodák a bývalý obránce Petr Martínek, jehož u juniorů vystřídal po boku Roberta Kašeho Kamil Koláček. Krátce po posledním čtvrtfinále s Libercem bylo jasné, že v týmu nebude pokračovat ofenzivní tahoun Roman Červenka. Vítěz kanadského budování základní části bude v nadcházející sezóně působit ve švýcarském Friburku. Po nejúspěšnější sezóně v novodobé historii klubu odešli také brankáři Miroslav Hanuljak, Jakub Čech a Robert Kristan. Na soupisce už nenajdeme ani obránce Petra Šidlíka, Adama Jánošíka, Tomáše Haranta a Sergeje Pereťagina. V útoku nadále nebudou nastupovat Antonín Dušek, Roman Chlouba, David Květoň, Tomáš Pospíšil a Petr Ilvecký. Novými chomutovskými tvářemi se stali gólmani Ján Laco s Tomášem Králem, obránci Tomáš Kudělka, Lukáš Chalupa a Brett Fleming, nebo útočníci Ivan Huml, Michal Poletín, Petr Koblasa a David Skokan. Mužstvo společně trénuje od 10. července, o 8 dní později vyjelo poprvé na hlavní plochu SD Arény. Také v Omsku došlo k obměně kádru, který v posledním ročníku kontinentální hokejové ligy prohrál čtvrtfinále s UFO 3-4 na zápasy. Z českého pohledu jsou nejzajímavější odchody Michala Kempného, jenž podepsal smlouvu s Chicagem, a Romana Erata, který posílil Kometu Brno. Situace kolem Vladimíra Sobotky je zamotaná. Hráč se chce vrátit do NHL, ale Avantgard upozorňuje na platný kontrakt v Rusku. Na soustředění v Chomutově je tak pouze Dominik Furch. V týmu už nejsou například loňský kapitán a zkušený zadák Denis Kuliaš, ani legenda klubu Alexander Popov. Avantgard se s 35-letým útočníkem rozloučil a ten tak bude poprvé v seniorském hokeji hájit barvy jiného týmu než Omsku, když podepsal 2letou smlouvu s loňským finalistou CSKA Moskva. Mezi nejzajímavější posily patří švédský reprezentační obránce Erik Gustafsson, dvojnásobný mistr světa Evgenij Medvěděv, který se vrací do KHL po roce v dresu Philadelphie, nebo více než 700 bitev NHL ošlehaný Derek Roy. Zatímco pro Piráty je vzájemné střetnutí prvním testem přípravy, Omsk už má v nohách středeční duel s Jekaterinburgem. Trenéři nechali odpočívat brankáře Dominika Furcha, Denis Kostin poprvé kapituloval ve 14. minutě z gole Šingarájeva. Ještě do první sirény zvýšil Megalinský, třetí gól automobilistu přidal Jan Buchtele ve 33. minutě. Avantgard už stihl ve zbytku utkání jen snížit na konečných 2-3 ze svého pohledu. O góly se postarali Andrej Kutějkin po nahrávce Vasiljeva a Dmitrij Malcev, jemuž přihrál Burdasov. Přesně před rokem skončil duel Pirátů s Omskem výhrou svěřenců Vladimíra Růžičky. Skóre tehdy otevřel ve 29. minutě čerstvý kapitán Michal Vondrka, na něhož během pár vteřin navázal Radek Havel. Jonas Anulev a Denis Kuliaš zařídili vyrovnání, ale David Květoň se Štěpánem Hřebejkem vrátili Pirátům 2gólový náskok. V 57. minutě upravil nekonečných 4-3 z chomutovského pohledu Pavel Valentěnko.